Ohrožuje nás tady Tetřev Hlušec. Zastoupil nám cestu a jsme v prdeli. Grká na nás, postupně ustupuje. Ústup. Bestie. Ústup. Ne, už je zas proti mně. Běž do řiti. Ty vole, normálně úplně mega agresivní. Co sundáš? Kurva, cepín. Jak ho máme zastrašit? Běž do řiti. Bestio. Běž. Běž do prdele. Běž. Běž. Běž do prdele. Běž. Kurva, nechce nás pustit dál. Ča, to by byla svačina. Běž. Běž do řiti. Bestie. A už je tu. Běž do prdele. Běž. Zmrde. Ty vole, mě sežere. Já se ho bojím, ty vole. Běž do prdele. Běž, uteč. Bestie, potvoro. No to je on. Běž do prdele. Běž do prdele, ptáku. Huš. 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 Vem si cepín, vole, nějak ti sebere, vole. No úplně tě. Kurva, běž. Ty vole. Běž do prdele. Ptáku, blbý, vole. Mám tě majznout, nebo co ty zmrde? Běž do prdele. Co mám? Prošel jsem. Šmejt.